Byla jsem nervózní před přijímačkama. Jakoby ani ne, protože jsem věděla, že se fakt jako actually hodně učila, takže jsem ani nějak nervózní nebyla. Ve škole se mi nějak extra nedaří, ale nebo jako... Dám moc dobrý známky. Já ale nevím, kterýho myslíš, protože jakoby tam ty více po ně byly 2. Kámo, ale rovnátka ti dělají mezery. Jakože já jsem z toho byla mega překvapená, ale když mi dala rovnátka, tak mě se napřed rozdělili, jakože jsem udělala mezery tady takhle u dvojek a teď se mi prosím vás rozjíždí od sebe jedničky. Ano? Skvělý. Přemýšlím, že bys ten telefon dala sem, protože mi přijde, že tady je nízko a tady jsme tak, že se mi to asi líbí víc. Hele, od Victoria's Secret nic nemám, ale panorama řasenku to ani nevlastním. Proč rovnátka dělají mezery? No, protože jak se ti ty zuby rovnají a máš je prostě třeba takhle, tak si prostě rozjedou a pak se srovnají. Tak to nějak funguje. Nebo já tomu teda nějak nerozumím, já nejsem žádný zubař, ani nikdy nebudu, ale takhle to nějak se jako vysvětluji. Kolikrát si umýváš vlasy za týden? Hele, jednou za 3 až 4 dny. Jakoby nám nějaký pravidelný režim, že nevím, každý pondělí nebo každý čtvrtek prostě když se mi zrovna zachce, je to mastný. Já rozhodně zubař být nechci. Já rozhodně od všech věcí, co týče doktorů, se držím dál. To je poslední věc, kterou bych nikdy dělala. Co to tady za otázku? Kam jedeš přes léto? Hele, mám zde naplánovanou Jihoafrickou republiku a Namíbii. A ještě tam vlastně něco dalšího bude. Jakože tím jsem zahraniční prostě to. Na vlasy, jakoby, normálně plantur 21, teď třeba 2 týdny si použiju nějaký pantenet, který jsem měla ve Švédsku sebou, tak jsem ho to. No. Hele, já pena ani batoh nemám, protože jelikož jsem došla iPad, tak nosím v tašce propisku, mám plátěnku přes rameno. Já baťok ani penál nemám. Mám přítele. Barva na rovnátka nejlepší a všechny tmavý. Černá, tmavě modrá, fialová, prostě ty tmavý jsou fakt dobrý. Primer nepoužívám žádnej. Ahoj, to jsem já z toho mekáče, to je hustý. To je hustý, actually. Na obočí, hele, teďka jsem si koupila nově takový prostě Maybelline gel. Je to dobrý. Kolik ti stále piercingy v uších? Hele, jeden podle mě 600 nebo 700 korun, ale jsem byla takovým hodně dražším piercing salonu. Jsem z Prahy. Kámo, teďka jsem si nějak koupila na ten hokej, ale to nevím. Chtěla bys zkusit červený gumičky na rovnátka, ale možná si teďka dám, až půjdu v červnu na utažení, protože mi už jako došly ty barvy, které bych chtěla zkoušet. Takže už se budu zkoušet takovýhle nějaký jako červenou a tak. Hele, rovnátka méně než jsem čekala, protože když mi dala rovnátka, tak mi všichni říkali, jak budu prostě s tím trpět. A bolelo mě reálně 2 utažení, jinak mi to nikdy nebolelo. Tak jasně, že v nemocnici možná. Já jsem byla v piercing salonu v jednom z těch jako nejkvalitnějších v Praze v nemocnici, jo, a jak bych se to třeba v životě nenechala nastřelit. Na piercing chodím tribotatu. Tribotatu je to fakt strašně top. Běžte tam. Ahoj, kde se spíchá další dírky do uší? Tribotatu. Prostě jmenuje se, no, já to někdy psala podle mě, ale se tribotatu to píše. Jak často se chodí na utažení? Na tom mega záleží po to, jaký máš zuby, jaký máš prostě tam věci na nich, ale já chodím jednou za 2 až 3 měsíce. Teď půjdu někdy v červnu, podle mě. Ale piercing v pupíku ten byl hodně, to byla poměrně bolestivá věc. 17. To je vlastně jako hustý, že už mám za méně než půl roku té 18. Za jak dlouho se má vyměnit náušnice? Jakoby poměrně rychle, nebo řekla mi za 2 měsíce, ale reálně to bylo třeba po měsíci poměrně víceméně jako zahojený. Mě z toho bylo poměrně rychle ty uši. Pupík byl horší. Názor na mapování. Nevím, proč by to někdo dělal. Já to nedělám, ať se to každý, kdo chce, ať se to dělá, ale prostě mi to přijde jako píčovina.
Topík je, jak se to jmenuje? About the Outlet. Sára je ségra? Ne, nemám se. Že hlavně, prostě vždycky někdo označí nějakou typku na TikToku, moje ségry nenatáčí. Říkám to pořád. A za druhý, vždycky někdo označí někoho, kdo je se mnou podobný. Já a moje ségry jsme úplně jiný. Prostě někdo, koho vidíte na TikToku, je právě mi podobně, tak to absolutně není moje ségra, protože jsme úplně jiný ségrama. Jakoby fakt byste nás nepoznali, jsme ségry. Hele, žádný sport aktivně nedělám, jako chodím do fitka, prostě chodím někdy na jogu, ale ne, že bych dělal nějaký jako to sport a tak. Hele, v odbaveném můžeš mít jakoby mililitrů, kolik chceš, ale v příručí maximálně 100. Nebo 100 jakoby na jeden produkt a dohromady, když to dáš do pytlíku, tak to musí být maximálně litr. Tomu nebo Shein. Z takových sraček ani jedno. Proč jsem přestala hrát florbal? Protože už jsem měla víc školy a nějak jsem se taky musela víceméně vybrat. Když jdeš ven, jak dlouho můžeš být? A jako takhle. Jelikož mi za ani ne půl rok bude 18, moje rodiče už to mi vlastně jako docela v píči. Když jdu někam, je to hodně, já vím, ale prostě dokud vstanu do školy, tak můžu být do kolika chci. Co se bavíme o víkendech, tak mám být do 3 do rána doma. Ale prostě rodičům, protože mi věří, já jim nelžu, vždycky se vrátím, nedělám píčoviny, neberu drogy, nevím co všechno, tak můžu do 3. Mám kluka. V koutku oka mám Inner Eye Brightening Pen od Essence, je to strašně dobrý. Hele, Švýcarsko teď, nevím, jestli se chápem, protože jsem ve Švýcarsku, já jsem teď byla ve Švédsku, ale ve Švýcarsku jsem byla na podzim, teď nevím, jestli Švýcarsko nebo jako to Švédsko, kde jsem byla teďka. Já to někdy taky popletu třeba, takže nevím. Tak si to vygooglujte od Essence, prosím. Mimochodem, děcka, jsem dneska byla si vyzvednout papíry do autoškoly a budu dělat autoškolu. To je crazy. Kolko máš tetování? 1 tetování mám. Švédsko bylo skvělý. Hele, třeba první útoční rana tak vůbec nebylo, ale jakoby první útoční rana tak bylo fakt jako nic. To jsem ani pomalu nevěděla, že mi utáhli. Děkuju za růžičku. Oblíbený produkt Narty. Asi tohle. Oh my god. Dneska všechno padá. Oh my god od Rimmel. Je to mega skvělé. Tetování mám tady. Neviděla jsem polární záři, jelikož jsem v té době byla právě v tom Švédsku, takže jsem ji neviděla. Děkuji za zmrzlinu. Mám to super a vědět, aby věděli, že jsem v pohodě. Co? To jsem nějak nepochopila. Z peníze nemáš, teda z natáčení takového nemáš peníze, takhle to nefunguje na TikToku. Co doporučuješ na odpověď nebo pínky? Hele, léky od doktora. To je jako jediný, co mi na akné jako taky pomohlo. Co se hra ve Švédsku na tom zápase? No tam jsem byla i já, jakoby s ní na tom zápase, jakože to byl turnaj, že jo? A končili 3. Takže jsou skvělí. Ahoj. Za jak dlouho jsi závěl upřímně Helix? Byl na hojení strašně. Jako píchnutí vůbec nebylo, ale tady ten se mi hojil, prosím vás, ten byl v pohodě, ten třeba půl roku, dejme tomu, ale tady ten se mi hojil rok a půl. Hele, moje rodiče mi dovolili tetování kvůli tomu, že jim je to, ne že jedno, ale jako jim se to líbilo, tady ten motiv. Takže neměl důvod mi to nedovolit, že jo, prostě se jim to líbilo, mě taky, tak mi to dovolili. Jako neměl důvod mi to nedovolit, že jo. Bronzer používám bronzing stick od Essence. Nějak jmenuje se nějaký Baby Get the Bronze, něco takového.